Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Moc vás zdravím a jsem pravidelném nedělním vysílání, které tentokrát vyšlo tak, že jsme den po naší velké akci Česko proti bídě. A myslím, že podle zájmu to dneska bude asi hodně sledovaný přenos, takže se na vás samozřejmě moc těším. Musíme si některé věci, které tady říct, samozřejmě zrekapitulovat to, jak ta akce probíhala a uvést některé věci na pravou míru, protože tak, jak se dalo očekávat, tak média ji vzala útokem a snaží se ji dehonestovat horem dolem, tak jak to jenom jde. No a tudíž je nezbytné, abychom některé věci skutečně, jak jsi si řekli, tak jak doopravdy jsou a ne tak, jak se nám se snaží mainstreamová média prezentovat, protože prostě vidíme dobře, že ta série lží je naprosto neuvěřitelná, která se tady děje, a myslím, že opravdu je na čase si začít říkat pravdu. Začal bych tím, že z mého pohledu byla ta akce velmi povedená, samozřejmě nebyla stoprocentní, to ani se nedalo očekávat. Protáhla se nám trošku déle, než jsme chtěli, to je jednoznačné. Lidé byli úžasní v těch, já sám jsem, když jsem se díval, že ten můj závěrečný projev měl 15 minut, tak jsem tomu nechtěl ani věřit, protože samozřejmě ta reakce lidí je úžasná, ale tu tam jako nenapočítáte, když dáváte předpoklad toho, jak dlouho to bude trvat, takže z tohohle pohledu opravdu nedokážeme úplně přesně spočítat, jak dlouho by měla ta demonstrace trvá, tomu vám se možná za pomlky, ale včera se ty hlasivky dostaly hodně zabrat, takže snad to bude teď v pořádku a budeme už si moci popovídat úplně v klidu. Určitě samozřejmě si myslím, že atmosféra jako taková byla fantastická. Myslím si, že řečníci řekli to, co měli říct. Chápu, že některé projevy budou vždycky populárnější než ty druhé, ale já věřím, že třeba i ten přesah do hodnot mravnosti a hodnot víry má svůj smysl, protože podle mého názoru skutečně jde i o tu mravnost a o tu slušnost, o morálku v naší společnosti. Vidíme dnes a denně kolem nás, jak to vypadá, když nám vládnou lidé, kteří v tomuto slovu vůbec nemají žádný vztah a kteří si myslí, že jsou tady jak na Klondajku a můžou si dělat s touhle zemí, co chtějí. Tyhle proslovy nikdy nebudou tak plamenné, nikdy nebudou samozřejmě jaksi uvítány s nějakou obrovskou ovací, tak jako ty projevy, které jsou, řekl bych, akčnější, ale znovu říkám, já si myslím, že tam mají svoje místo, že to je opravdu nesmírně důležité, zvláště v dnešní době. Viděl jsem reakce na projevy, které jste mi psali, určitě Vidlák udělal fantastický projev, Matěj Gregor byl skvělý, ale spoustu dalších vynikajících projevů, které tam padly, tak myslím, že většina lidí, která mi psala, takže ti, kteří byli přítomni na té akci, tak byli opravdu nadšení a líbilo se jim to. Sebe hodnotit nebudu, tak já v momentě, kdy to svolávám, tak si myslím, že by bylo špatné, abych měl nějaký hloupý projev, a tak snad se vám líbil, ale to je na vašem hodnocení. Každopádně se splnilo to, co jsme v podstatě chtěli, co jsme měli v záměru. To znamená, že přišlo opravdu obrovské množství lidí. Ty tisíce, které uváděl Seznam, to bylo opravdu k smíchu. Já vždycky říkám, že když se chce podívat objektivně, jak ta akce vypadala, tak se podívám do zahraničních médií. A o té akci napsali německá média, Deutsche Welle, Washington Post ve Spojených státech amerických, francouzská média, Figaro. Spoustu a spoustu článků, které píší o té naší akci. Nikde není slovo pro Ruska. Nikde není slovo pro Ruska. V českých médiích téměř všude. Musím udělat jednu výjimku a obrovsky poděkovat televizi Nova, která podle mého názoru tu reportáž, kterou odvysílala včera ve zprávách, hned jako druhou zprávu, tak byla velmi objektivní, velmi vyvážená, bez toho, aniž by stranila jedné nebo druhé straně. Myslím, že to byla opravdu perfektní reportáž, takže šapo, velká poklona pro televizi Nova. Ti ostatní, tisíce lidí, skutečně, tak si to spočítejte. Podívejte se na jednu fotku a spočítejte si, kolik lidí je v jedné řadě. V jedné řadě.
vedle sebe, protože jsou tam ti lidé namačkáni opravdu naprosto nahusto. Ještě byli v průchodech, byli v bočních ulicích. Takže samozřejmě, že to byly 10 000. Proto policie neuvádí počet. Zase jasně. Vždycky policie uvádí počet a tentokrát neuvedla počet. Jaká zvláštnost. No nic. Ale každopádně to nejdůležitější, co říkám, je, že všechny zahraniční články, které najdete, Washington Post, Deutsche Welle, Figaro, všechno, všichni píší o protivládní demonstraci. Protivládní demonstraci. A to je přesně to, o co tady šlo. A ta média, česká média, čeští takzvaní žurnalisté, což jsou ve skutečnosti jenom neuvěřitelní hlásné trouby pro vládní propagandy, tak tihle lidé tomu dávají tuhle nálepku. Nikdo jiný na světě. Možná výjimka Ukrajina nebo Rusko, tam jsem teda nic neviděl, ale tam si to dovedu představit, že to je rovněž rozvážněné. Ale všechna západní média pro protivládní demonstrace. Ne pro ruská, protivládní. S tím, že jsme bojovali proti vysokým cenám energií, že jsme bojovali proti posílání zbraní na Ukrajinu, že jsme bojovali za mír, že jsme bojovali proti cenzuře, proti blokování webů. To tam všechno zazní. Pro Ruskost tam nenajdete. To najdete jenom u nás. Jak zvláštní, že? Zeptejte se těch novinářů, kteří o tom budou psát, napište jim a zeptejte se, proč to píšou, když nikde jinde na světě tomu tak není. Nezaznělo z toho pódia jedno slovo podpory pro Rusko. A já znovu říkám, podívejte se na ten můj první projev, já ho ještě dám na Facebook, kde jsem se ptal těch lidí, jestli jsou tam kvůli Rusku. Všichni zborově odpověděli, že ne. Když jsem se ptal těch lidí, jestli tam přišli podpořit Vladimíra Putina, všichni zborově odpověděli, že ne. Nebyla tam ani jedna ruská vlajka. A co se týče těch pánů, kteří tam chodili se symbolem Wagnerovců a se symbolem ruské vlajky a symbolem Z, tak k tomu se ještě dostanu později. Každopádně to nejdůležitější, ten mandát, skutečně jsme dostali. Ohlásili jsme, že vláda, pokud nepřijme naše požadavky, které byly formulovány 7.2. na tiskové konferenci, může si je dohledat pan Rakušan dneska, když mluvil v televizi, tak by bylo fajn, aby se třeba od pana Fialy nechal informovat, protože my jsme je posílali ještě před tou tiskovou konferencí vládě, aby na ní mohla reagovat. Nedostali jsme odpověď do dneška. No a když se s námi nebaví, tak prostě hold, se nedá nic dělat, než jim ukázat, že ty naše požadavky jsou podepřeny obrovským množstvím lidí v téhle zemi, kteří s nimi naprosto souhlasí. A oni nechtějí jednat, namísto toho, aby jednali, aby jsme se bavili o těch požadavcích, tak místo toho samozřejmě se nás snaží umlčet a onálepkovat pro ruskostí, ale já myslím, že na to už jim nikdo normální neskočí, protože každý, kdo tam byl, každý, kdo sledoval ten přenos a byli možná už 100 000 dneska, kteří se podívali všude možně na internetu na ten přenos, tak si to mohli poslechnout na vlastní uši. Že to není o žádné proruskosti. A já opakuji ještě jednou, aby to bylo jasné. Za prvé, je falešný argument, že ten, kdo není nekriticky proukrajinský, takže je automaticky proruský. Nic takového není pravda. Není to binární volba. Za druhé, a to opakuji se vší vážností, pokud bychom v téhle válce podporovali Rusko, dodávali zbraně Rusku, tak budu křičet úplně stejně nebo ještě víc. Z toho samého pódia budu protestovat proti tomu, aby tahle vláda dodávala zbraně Rusku. Úplně stejně. Nechci, abychom dodávali zbraně ani jedné ze strany toho konfliktu. Ani jedné. Myslím si, že Česká republika se má starat sama o sebe a o své občany, a ne to, aby pomáhala jedné nebo druhé straně toho konfliktu. Já už jsem znovu říkal mnohokrát, že veškeré ten zájemný konflikt je způsobený těmi režimy, že normální Ukrajinci ani normální Rusové tu válku nechtějí, že jsou to jenom politici, kteří do té války ženou a bohužel i politici u nás, kterým o ty skutečné Ukrajince vůbec nejde. Vůbec nejde. Nevěřte tomu, ani na vteřinu jim o nich nejde. Kdyby jim o nich šlo, tak už dneska budou apelovat na to mírové vyjednávání, protože každý den tam ti Ukrajinci umírají. Ono jim o ně vůbec nejde. Oni to téma jenom zneužívají jako politiku. A to je ještě daleko horší. Za to by se měli stydět. Protože oni si to jenom berou, to utrpení Ukrajinců, jako politikum, aby mohli tady realizovat všechny ty svoje nesmyslné agendy, o které se snaží a ještě ke všemu toho porušovat náš zákon. Takže
Není to pravda, nevěřte jim. Je jim to úplně jedno. Je jim to úplně jedno. To, co jsme oznámili na závěr, to platí. Buď to ta vláda přistoupí na naše požadavky, nebo podá demisi. Já pevně věřím, že už tady do Velikonoc nebude, protože ten tlak podle mého názoru bude soustředěný. A chtěl bych dneska poděkovat Karlovi Havlíčkovi za jeho vyjádření v rámci pořadu Otázky Václava Moravce, protože si myslím, že naprosto přesně to tam oznámil tak, jak to bylo. A myslím, že v tuhletu chvíli opozice se začne sjednocovat v tom, že tahle vláda prostě musí padnout. Je to neudržitelné, je to neudržitelné a oni to moc dobře vidí. Ale pokud se tak nestane, tak my skutečně 16.4. svoláme další akci. To je neděle. A z té akce prostě plynule přejdeme v občanský protest, který prostě bude ústit v blokaci určitých vládních budov. A my potom oznámíme také, jakých. A je to naprosto nezbytné v tuhletu chvíli. Není to tak, prosím vás pěkně, že si tam půjdeme stoupnout v neděli, kdy tam nikdo není. Ne, my si tam půjdeme stoupnout v neděli, ale zůstaneme tam tak dlouho, jak bude třeba. Samozřejmě i třeba přes noci, přes další dny a tak dále a tak dále. Mnohokrát jste nás k tomu vyzývali a my to splníme, my to uděláme. Takže jde jenom o to, že v neděli se tam shromáždíme a následně samozřejmě se budeme u toho střídat, protože je nezbytné, aby tahle vláda přestala devastovat tuhle zem. Je to skutečně naprosto nezbytné. Uvidíme, jakým způsobem na to budou reagovat a já pevně věřím znova v to, že se opozice spojí a že to ani nebude potřeba. Byl bych nejradši, kdybychom žádnou akci nemuseli dělat, kdyby tahle vláda do Velikonoc podala demisi, kdyby byla vyslovena nedůvěra z hlediska poslanců, protože prostě už si snad aspoň jedna z těch stran musí uvědomit, že tohle je jejich konec. Tohle je jejich konec. Pokud budou pokračovat v téhle pekelné jízdě, tak už nikdo nikdy nikam nezvolí. Takže pokud ještě můžete, tak si zkuste alespoň trošku zachránit svou čest. Neříkám svůj kůži, svou čest si zkuste zachránit. A vyslovte nedůvěru téhle vládě. Odejděte, tak jako pan Sulík na Slovensku. Odejděte, skutečně. Pak ještě máte nějakou aspoň morální, nějaké morální právo, morální mandát usilovat o důvěru voličů v dalších volbách, jinak nedostanete už nikdy ani nedostanete se do té sněmovny. Uvědomte si. Takže to by bylo vůbec nejlepší, kdybychom tu vládu opravdu dotlačili k té demisi a kdybychom tady měli svobodné volby, které by podle mého názoru dopadly úplně jinak, než dopadly před tím rokem a půl. V současné době ta vláda nemá důvěru ani 20% obyvatel téhle země. Ani 20%. Ani jeden z pěti Čechů jí nevěří. To znamená, že půjdete přes obyvatele České republiky a ani ne každý pátý, možná každý šestý nebo možná každý sedmý té vládě ještě věří. A to jenom z toho důvodu, že už je totálně vymitý mainstreamem, protože každý musí vidět, co tahle ta vláda dělá. Ona už ani nezakrývá, že to bylo protiprávní, to, co udělali v té sněmovně. Oni to nezakrývají. Oni prostě říkají, vy jste obstruovali, což je naprosto běžná a legitimní taktika v každé demokracii, každé opozice. No a my jsme se s tou obstrukcí nechtěli párat, tak jsme prostě porušili zákon. Ten pan Rakušan to dneska říkal v té televizi. Tak co budeme dělat dál? Budeme sledovat, jak tahle vláda, co příště bude? Až se nebudou chtít s náma párat, poruší další zákony, poruší ústavu, poruší listinu základních práv a svobod, protože prostě oni mají právo vládnout. On to tam řekl, pan Rakušan. Opozice má právo obstruovat a vláda má právo vládnout. Má, ale jedině, pane ministře, jedině v rámci zákonů. Pokud ne, tak už nejsme právní stát a pokud vy v podstatě otevřeně přiznáváte, že jste ty zákony jednoznačně porušili, abyste si prosadili to, co jste chtěli, tak jste se prostě přiznal k tomu, že jednáte protiprávně a že tady rušíte principy právního státu a v tu chvíli nemáte mandát vládnout. Odejděte. Ale když to bude potřeba, tak tu akci svoláme. To je prostě jednoznačné. Já prostě jsem přesvědčen, že téhle vládě skutečně už jaksi zvoní hrana, že už to vidí úplně všichni v téhle zemi. Pokud vláda nemá důvěru ani 20% občanů, tak nemůže vládnout. Nemůže prostě. Já kdybych seděl ve vládě a měl důvěru 20% lidí, tak okamžitě odejdu. Co tam v tu chvíli chci dělat? Jak chci něco prosazovat, když mě ti lidé nevěří? Absolutní nesmysl. Takže pevně doufám, že se to do Velikonoc podaří a
My jsme připraveni spojit síly s opozicí, s jakoukoliv, nebo respektive hlavně s parlamentní opozicí k tomu, abychom dotlačili tu vládu k demisi. To je, myslím, v tuhletu chvíli to hlavní, protože tahle vláda už skutečně nám nemůže vládnout dál. No a teď, co se stalo potom. Zaprvé bych chtěl říct, že celá ta akce proběhla naprosto v klidu, bez jakýchkoliv konfliktů a incidentů, bez jakéhokoliv náznaku násilí. Já opakovaně jsem tady v relacích a moderátor i Petr Vacek i na pódiu jsme vyzývali, že jsme proti jakékoliv formě násilí, zcela jednoznačně. Pokud pan Rakušan říká, že ještě neslyšel od nás odsouzení toho násilí, tak nás patrně neposlouchá, protože já jsem násilí odsuzoval vždy a za všech okolností. Na rozdíl od něj, který tady určité věci toleruje, který tady absolutně nekoná v momentě, kdy pan Pavel Novotný vyzývá k zavraždění a k podřezání žen a dětí našich spoluobčanů. Tam jsem neviděl, pane Rakušane, že byste se nějak vyjadřoval. Možná mě to uniklo. Zkuste třeba tohle. Tam byla konkrétní výzva ke konkrétnímu násilí. Z našeho pódia nepadla ani jedna. Ani jedna jediná. A pan Novotný vedle, člen vašeho koaličního partnera, vyzývá k tomu, aby byly vražděny ženy a děti Čechů, že by to Češi potřebovali. A vy to neodsoudíte? OK. Tam by možná bylo lepší se zaměřit. Na tenhle ten prostor, protože tam byly výzvy k násilí zcela jednoznačnému. To znamená, my odsuzujeme zcela jednoznačně jakékoliv násilí. Já jsem opakovaně říkal, že bych byl zcela jednoznačně proto, aby ta ukrajinská vlajka na Národním muzeu nevisela, ale vždy jsem taky říkal, že to vůbec není podstatné, jestli tam visí nebo ne, protože i kdyby tam nebyla, tak se v téhle zemi nic nezmění, dokud tam budou vládnout lháři a hoštaplerové typu Fialy a Rakušana. To je to, na co se musíme soustředit. Takže vysilovat se na nějaké sundávání ukrajinské vlajky, to je tyhle symboly, mě vůbec nic neříkají. Druhá věc je to, že, a to musím zmínit, dneska jsem to viděl krásně na Facebooku Jany Zvěrtek-Hamplové. Na jednu stranu, když se krade prezidentská standarda, tak to jsou hrdinové, to tam vracíme s velkou ovací. Na druhou stranu, když někdo chce sundat ukrajinskou vlajku, tak je to největší zločinec. Zase dvojí metr. Ale znovu říkám, neobhajuji to. Co ale musím říct je, že máme opravdu silné podezření, že se jednalo o provokaci a to buď to ze strany policie, anebo ze strany těch pořadatelů, nebo respektive té skupiny Dárek pro Putina na Twitteru, na kterou jsme podávali trestní oznámení. My jsme na to upozorňovali už před tou akcí, že se chystá provokace a podle mého názoru to zcela jednoznačně provokace byla. My zveřejníme i fotky těch lidí, které máme nafocené s těmi symboly ruské vlajky, s tím symbolem Z a s tím symbolem Wagnerovců. Ti lidé nepatří k nám, ani náhodou ne. A budeme rádi, když nám pomůžete identifikovat. Mě by velmi zajímalo, kdo to byl. Stejné mikiny, stejné boty, úplně čerstvé nášivky ruské vlajky, úplně čerstvé nášivky písmena Z. Budu rád, když nám pomůžete a budu rád, když to identifikuje policie, protože podle mého názoru je to trestný čin, propagace těchto znaků, takže budu rád, když policie tyhle konkrétní lidi vypátrá a sdělí nám, kdo to byl, protože my jsme na to zvědaví a my je společně s nimi rádi morálně odsoudíme, protože těhle lidé s námi nemají vůbec nic společného. Vůbec nic společného. Každý z nich tam byl sám. A podívejte se na ty fotky. Budeme moc rádi, když nám pomůžete. V životě jsem ty lidi neviděl, byl jsem na mnoha demonstracích, na mnoha akcích. Tyhle tři muže jsem tam nikdy neviděl. Nikdy. Takže moc rád budu, když nám pomůžete identifikovat. A vyzývám tímhle policii. Ukažte nám, kdo to byl. Ukažte nám, kdo to byl. Protože já vám tvrdím, že nikdo od nás to nebyl. Ti lidé neměli s naší akcí nic společného a my se od nich zcela jednoznačně distancujeme. Distancujeme se od nich úplně stejně, od jakýchkoliv symbolů Wagnerovců a ruské vlajky, jako jsme se distancoval od toho mávání praporem Azov a pravého sektoru. Je to naprosto stejný prohřešek. Naprosto stejný. Zajímavé je, že panu Rakošanovi tohle vadí a ten Azov a ten pravý sektor mu nevadí. Všechno to jsou symboly nacismu a extremismu. A zaslouží stejné odsouzení. Pro mě je symbol Wagnerovců a písmena Z je pro mě naprosto stejný jako symbol Azovu a pravého sektoru. Zaslouží odsouzení obojí. Takže
Pane Rakušané, prosím pěkně, pokud chcete měřit stejným metrem, tak zjistěte i totožnost těch lidí, kteří mávali těmihle prapory. Zjistěte všechny, kdo se byli účastnit Bandera Party, která byla v Plzni, o které jsme všichni věděli, o kterou jste nikdy nějak neodsoudil. A začněte měřit stejným metrem, protože myslím, že všichni občané tady vidí, že vyhrajete na pořádně nakloněné rovině. Pořádně nakloněné rovině. Takže začněte laskavě měřit stejným metrem. Odsuzuji ty, kteří tam měli písmeno Z, odsuzuji ty, kteří tam měli symbol Wagnerovců a žádám policii a žádám občany, aby nám pomohli zjistit jejich totožnost. Protože my jsme přesvědčeni, že se jednalo o nastrčenou provokaci, tak, aby oni měli možnost se snažit naši akci zdiskreditovat. A já znovu říkám, ta akce nebyla ani špetkou pro Ruska, ta akce byla pro Česká a kdyby tahle země podporovala Rusko, tak budu křičet úplně stejně, budu proti tomu protestovat možná ještě hlasitěji, než protestuji teď. Protože podle mého názoru Česká republika nemá podporovat ani jednu stranu z toho válečného konfliktu. Jak je možné, že tady máme konflikt mezi Saúdskou Arábií a Jemenem? Já jsem ani neviděl jemenské vlajky, neviděl jsem, že by někdo tady mával vlajkami Jemenu a dával pomoc Jemencům. Protože je to pro vás jenom politikum. Jenom a jenom politikum. Zneužíváte to utrpení obyčejných lidí na Ukrajině k tomu, abyste si prosazovali svoji vlastní a vládní agendu. Hanba vám za to. Hanba vám za to. Nám na tom, na osudu těch lidí záleží stokrát víc než vám. Akorát vy si tady hrajete na ty hrdiny, na to, že se snažíte o ně pečovat. Není tomu tak, jenom to zneužíváte pro svoji vlastní politiku. Takže odsuzuji, ještě jednou, aby to bylo jasné, odsuzuji jakékoliv formy násilí, nikdy jsem k ním nevyvolával, na rozdíl od toho, kdy na Twitteru píšou, že Rajchla mají zaříznout, že ho mají zastřelit, že ho mají vycpat a dát do muzea, že pan Novotný říká, že mají být podřezány ženy a děti českých občanů. Já jsem nikdy nevyzýval k jediné formě násilí. Nikdy. Nikdy a nijak. Takže si nejdřív zameťte před vlastním prahem, než se budeme bavit dál. Zameťte si před vlastním prahem. To vy vyzýváte k agresivitě a k násilí. To vy tady stupňujete napětí v téhle společnosti. Od nás nic takového neuslyšíte. Nikdy. Nikdy. Odsuzují jakoukoliv formu násilí a znovu říkám, budu rád, když zjistíme, kdo byl iniciátorem celého tohoto konfliktu, který podle mého názoru ta interakce byla jasnou provokací. A jestli to byli příslušníci policie nebo to byli příslušníci té skupiny na Twitteru, já pevně doufám, že se to dozvíme a proto žádám spoluobčany i policii, aby nám pomohla ty lidi identifikovat. Nikdo z lidí, se kterými jsem mluvil, a věřte mi, že mám dneska tisíce a tisíce zpráv, nikdo z nich tyhle ty lidi nezná. Nikdo. Nikdo. A znovu opakuji, stejné mikiny, stejné boty, úplně čerstvé nášivky, úplně jak fungnové, zrovna teď koupené. Tak uvidíme, jak tohle nakonec dopadne, jsem na tom velmi zvědav. No a vrátím se ještě k tvrzení pana Rakušana dnes v Otázkách Václava Moravce, protože já jsem ho velmi dobře poslouchal. On tam říkal, že ta demonstrace vygradovala tím útokem na Národní muzeum. To je lež. Ta demonstrace v tu chvíli už skončila, žádným způsobem nebyla vygradovaná. Po dobu, kdy běžela, tak byla zcela bezkonfliktní. Major Kolář a jeho policisté fungovali naprosto dokonale, pomáhali nám v mnoha a mnoha případech, když jsme potřebovali jejich pomoc, takže byli naprosto skvělí. To, co se událo potom, je už výsledek úplně něčeho jiného a rozhodně to nebyla gradace téhle demonstrace. To si pan Rakušan vymyslel, protože se mu to hodí, protože samozřejmě nemá jediný věcný argument. Ani jeden. Takže se snaží to, jak si odvést pozornost k tomu incidentu k Národnímu muzeu. O nic jiného tu nejde. On jenom se snaží odvést vaši pozornost jinam. Druhá věc. Řekl, že nenabízíme žádné konkrétní řešení. Takže ještě jednou, pane Rakušené, podívejte se na tu tiskovou konferenci 7. února. Nebo si vemte ten dopis, který jsme zaslali na úřad vlády. Tam máte konkrétní návod, jak tady zlepšit život lidem, občanům téhle země. Naprosto konkrétní požadavky. Tak si, buď to jste to nečetl, což si myslím, že ne, protože vy jste tak arrogantní, že vás názor lidí nezajímá. Ale pokud ne, tak si to přečtěte, protože my tam máme naopak velmi konkrétní body, jak zlepšit životní úroveň občanů v téhle zemi. Naprosto konkrétní. A mnoho dalších bychom jim přidali, protože od té doby jste tady začali vymýšlet valorizaci, vymýšlíte zdvojnásobení daně z nemovitostí a mnoho dalších věcí, které jsou absolutně neakceptovatelné a nepřijatelné. Takže ty konkrétní řešení my máme.
Vy je máte taky, akorát jste si je nepřečetl. Znova, tam pan Rakušan použil ten falešný argument, že ty postoje byly, že v podstatě se jednalo o akci, která byla proruská, protože jsme slyšeli protiukrajinské postoje. Tak ad jedna. Žádné protiukrajinské postoje tam nebyly. My stojíme za obyčejnými Ukrajinci. My jsme proti tomu, aby vláda tam dodávala zbraně. To s tím nemá vůbec nic společného. A jestli někomu dneska záleží na obyčejných Ukrajincích, tak musí apelovat na uzavření příměří a na jednáních o trvalém míru. Ne, že tam dodává zbraně. Protože ti lidé tam umírají po stovkách, pane Rakušane, jestli to náhodou nevíte. Po stovkách a mnoho z nich už uteklo z té země. 18 milionů Ukrajinců už je pryč. Takže pokud by vám na nich skutečně záleželo, tak dnes budete apelovat na vyjednávání o míru a ne, že tam budete posílat další a další věci. Doporučuji video Matouše Bulíře, který dneska najděte si to na Facebooku, kde tam má vzkaz z fronty, z ukrajinské fronty, kam šel bojovat a vyzývá tam pana Zdechovského a pana Cempera, ať tam přijedou. Podívejte se na to, fantastické video. On totiž každý moc dobře ví a říká tam další věci, že tam nevidí žádnou tu techniku, že tam nevidí žádné ty peníze, že se tam stále fasují ty staré samé sovětské samopaly a ta stará samá sovětská výzbroj. Že tam nic toho na tu frontu nedorazilo. Je to člověk, který je přímo tam. Poslechněte si ho. Ať vidíte, jaká je ta skutečnost. Neposlouchejte česká média, která v podstatě vám jenom se snaží nabulíkovat nesmysly. Najděte si profil Matouše Bulíře a tam máte reportáž přímo z fronty. Poslechněte si. Tam je pravda. Tak jenom, abychom byli v obraze. Není pravdou, že kdo je nekriticky protiukrajinský, nebo kdo není nekriticky proukrajinský, že je zároveň proruský, pane Rakuše. Není to pravda. Já respektuji právo Ukrajiny se bránit. Naprosto. Jenom nerespektuji to, že přitom se odvolává na svoje nacistické kořeny. To nerespektuji ani trochu. Já myslím, že kdybychom se my bránili dnes jakémukoliv útoku, tak se nebudeme asi odkazovat na Emanuela Moravce, že ne? Odkazovali bychom se na naše hrdiny, na naše osobnosti a nikoliv na nějaké naše nacistické kolaboranty. Takže já nevidím důvod, proč by Ukrajina v rámci své obrany se měla obracet v podstatě a vázat ke kořenům Stěpana Bandery, Romana Šucheviče a dalších. Viděli jste, koho vyznamenali titulem hrdina Ukrajiny? Taras Bobanič, který se fotil v tričku SS, v tričku s Totenkopfem a další. To je hrdina Ukrajiny? Tak to asi ano. Nevím, pane Rakušane, jak moc znáte historii, ale podívejte se na volyňský masakr. Podívejte se, co se tam dělo. Podívejte se na film Volyň, přečtěte si knihu Bloodlands, Krvavé země od Timothyho Snydera. To není proruský konspirátor, to není, prosím vás pěkně, žádný agent propagandy ruská. To je americký profesor z University of Yale, který tohle napsal. Co se tam dělo, jaká zvěrstva banderovci prováděli v Polsku. 100 000 lidí, včetně žen a dětí, kojenců, které rozvěsili po stromech. Tohle chcete obhajovat? Tak to je hodně silná káva. Takže ano, Ukrajinci se mohou bránit, ale v žádném případě nebudu podporovat nic a nikdy, co má souvislost s nacismem, protože nacismus je zvrhlá ideologie. Já bych byl rád, pane Rakušana, abyste na to odpověděli, jestli je to v pořádku nebo ne. Jestli je v pořádku, že tady běhají lidé s vlajkou pravého sektoru a s plukem Azov a nic se neděje. Že se tady pořádá Bandera party a nic se neděje. Zkuste jednou měřit stejným metrem, ale vy to asi neumíte. To, co bylo ovšem nejvíc jaksi šokantní pro mě, bylo, když pan Rakušan řekl, a teď budu citovat, s organizátory té demonstrace nebudu mít slitování. Takhle to řekl. S organizátory té akce nebudu mít slitování. Kdybych tohle pronesl já z pódia včera na Václavském náměstí, tak mě okamžitě dneska sebere policie s tím, že navádím k nějakému lynči vládních politiků. Okamžitě. Co to znamená, pane Rakušane, že s námi nebudete mít slitování? My se k tomu ještě vyjádříme podrobně v rámci naší strany, protože prostě chystáme na tohle tiskovou konferenci. Absolutně odmítám, aby ministr vnitra mohl někomu skazovat organizátorům akcí, která je naprosto legální a která je v souladu s právem na rozdíl od toho, co děláte vy ve vládě, že s nimi nebude mít slitování. Co ti myslíte? Co ti myslíte, že s námi nebudete mít slitování?
Pojďte nám to říct. My se vás nebojíme, pane Rakušané, ale jenom chci říct, že kdybych tohle řekl já, tak mě okamžitě všechna ta vaše média, která vám slouží, obviní z toho, že tady vyzývám k násilí, že tady vyzývám k linči vládních politiků. Že kdybych řekl z té tribuny, nebudu mít s nimi slitování, tak byste viděl, co by se tady dělo. Já nic takového nikdy neřekl. A že si to může dovolit ministr, to je zvláštní. My k tomu opravdu připravíme speciální tiskovou konferenci, protože tohle opravdu stojí za to. Nemyslím si, že je možné, aby v demokratické zemi ministr vnitra řekl o organizátorech akce, která byla zcela v souladu s právním řádem České republiky, že s nimi nebude mít slitování. To je přece něco neakceptovatelného. Něco, co v demokratickém státě nemá vůbec žádné místo. Vůbec žádné místo. A věřte mi, že tuhle větu si ještě velmi podrobně rozebereme. Protože si myslím, že tady pan Rakušan zašel, překročil úplně všechny hranice. Úplně všechny hranice. A dokonce si myslím, že je to za hranicí trestního práva. Opravdu jsem o tom přesvědčen. Více ještě vám řekneme, protože tohle je něco nemyslitelné. Co dál, dámy a pánové, já myslím, že jste se všichni mohli přesvědčit o tom, že naše akce neměla nic společného s proruskostí, nic společného s výzvami k násilí, že ta akce byla zcela jednoznačně akcí českých občanů, občanů téhle republiky, kteří spontánně přišli vyjádřit najevo svůj nesouhlas s politikou současné vlády. S tím, že tato vláda devastuje naši zem, s tím, že tato vláda porušuje zákony této země, nemá k ním nejmenší úctu, s tím, že tato vláda zavádí cenzuru. Pan Rakušan tam napsal, že je absurdní mluvit o cenzuře, když my můžeme protestovat beztrestně. Pane Rakušane, to bylo za komunistů úplně stejný. Úplně stejný. Ono se mnoho věcí mohlo, akorát třeba Svobodná Evropa a Hlas Ameriky byl zakázán. Tak je to úplně to samé. Vy když blokujete některé weby, vy když prostě odstraňujete tady možnost někomu sdílet svůj názor jenom proto, že ho označíte za proruského, ačkoliv to vůbec není pravda, tak se dopuštíte úplně toho samého. Svoboda je nedělitelná. Neexistuje 80% svobody nebo 70% svobody. Svoboda buď to je, nebo není. Nic mezi tím. A u nás ta svoboda není, pane Rakušane. To, že nám ještě laskavě dovolíte shromáždit se na Václavském náměstí a pak nám vzkážete, že s námi nebudete mít slitování, kvůli čemu? My jsme k ničemu nevyzývali, k žádnému násilí, k ničemu takovému. Mimochodem, ten incident se odehrál v místě, kde byla nahlášena jiná akce. Můžete si to ověřit. Jiná akce od jiných pořadatelů. To znamená, my jsme ani neměli možnost tam jakýmkoliv způsobem působit. Jakýmkoliv způsobem. V tom prostoru před Národním muzeem byla nahlášena jiná akce od jiných organizátorů. Takže se nezlobte, ale to je mimo naši gesci. A jestli nám tady říkáte, že jste nám sice dovolili se shromáždit, ale že s námi nebudete mít slitování, tak jsme už mimo rámec jakékoliv svobody. Mimo rámec jakékoliv svobody. Děkuji všem, kteří přijeli včera na tu akci. Obrovsky si vás vážím. Byla zima. Nebylo vůbec příjemné počasí, silný vítr, přesto jste všichni dorazili a já věřím, že konečně to, co jsme v podstatě ohlásili, že pokud tahle vláda neskončí, tak přijdeme k nátlakovým akcím, které jsou zcela legitimní v rámci jakékoliv demokratické společnosti. My tady nezapalujeme auta, nepřevrháváme na střechu jako ve Francii. My tady zcela legitimně protestujeme. A pevně věřím, že už i ti, kteří váhali nad tím, jestli mají ty akce smysl, takže teď pochopili, že mají. A že 16.4. nás tam bude ještě jednou tolik. A vyzývám teď všechny, kteří tam byli, přiveďte sebou alespoň dva další lidi. Protože nás bude muset být ještě víc, jinak tahle vláda bude dál demontovat tuhle zem a demontovat hlavně právní princip, právní rámec České republiky. To je něco, proti čemu se prostě musíme postavit. To je ta bída, o které neustále hovořím. Ne jenom ta ekonomická, ale ta mravní bída, kterou jsme měli dnes možnost vidět v přímém přenosu na ČT1 v podání pana Víta Rakušana. To je ta mravní bída, o které já hovořím. Zcela jednoznačně a jasně. A jeho vyjádření, že s námi nebude mít slitování, tak to jsem si vzpomněl na 50. léta. To jsem si skutečně vzpomněl na 50. léta, dámy a pánové. A jsem zvědav, co pan Rakušan předvede. Máte mě tady, pošlete na mě policejní komando, vymyslíte si na mě něco. Těžko říct, co ti myslel pan Rakuša.
Ale každopádně je to věta, ze kterého by každému měla naskočit husí kůže a každý by si měl uvědomit, kam až pan ministr vnitra zašel v tuhletu chvíli. Já pokud vím, tak já nejsem členem strany, která má tady na svědomí kauzu dozimetr. Víte, kdybych používal vaši logiku, pane Rakušane, tak řeknu, že jste korupční klump a zloděj, protože jste členem strany, kde ta akce dozimetr, kde celá ta kauza vypukla. Takže bych mohl pod vaším falešným argumentem tohleto uvádět a já to nedělám. Já to nedělám v žádném případě. Ale vy byste to použil. Vy byste takovýhle falešný argument použil na první dobrou, protože se neštítíte lhát, neštítíte se nám vyhrožovat přímém televizním přenosu. Vůbec ničeho už se neštítíte. A mohl bych teď říkat, podívejte se na stán, na tu kauzu dozimetr, vždy to jsou jenom lumpové a korupčníci. Každý jeden z nich. Zajímavé, že? Tak si to jenom srovnejte, jaké argumenty máme my a jaké máte vy. Z našeho pódia nezazněla jediná výzva k násilí. Z mého vysílání nezaznělo nikdy jediná výzva k násilí. Nikdy. Nikdy já násilí odmítám. Odmítám propagaci symbolů Z, odmítám propagaci Wagnerovců, stejně tak jako odmítám propagaci pluku Azov, stejně tak jako odmítám propagaci Pravého sektoru, stejně tak jako odmítám Bandera Party. Česká republika si nic z toho nezaslouží. Všechno je to kaňka na morálním kreditu naší země. Všechno. A já mám stejný metr na rozdíl od nich. Podívejte se na jejich tweety. Reichl zaslouží podřezat. Reichl zaslouží zastřelit. Dneska chcípní i s celou rodinou. Opravdu? Slyšeli jste to někdy ode mě? Slyšeli jste to někdy ode mě? Chcípní i s celou rodinou? Myslí tohle někdo vážně? Tak se podívejte, zameťte si před tím vlastním sprahem, ať vidíte, co jste, jaký charakter tady předvádíte. My k žádnému násilí nevyzýváme. My pořád říkáme, že vyhrajeme na počet, protože už 80%, víc než 80% lidí v téhle zemi, téhle vládě nevěří. To znamená, že vy nedokážete vládnout, nemáte šanci dovládnout do konce volebního období. Ale nikdy jsme na rozdíl od vás nevyzývali k násilí. Začněte tedy, dobře, začněte šetřit všechny ty lidi, kteří vyzývají k násilí vůči mně. Všechny, do jednoho. A myslím, že policie nebude mít nic dalšího na práci, protože jí to absolutně zahltí, kolik tisícovek zkazů, že mě mají podříznout, že mě mají zabít a podobně. To vám nevadí? To je v pořádku. Tak mě řekněte, kde já jsem vyzýval k násilí. Ukažte mi jediný můj statement, jediné moje prohlášení, kde jsem byl proruský, kde jsem podporoval ruskou agresi. Nenajdete ani jeden jediný, nikdy. Nejsem proruský a znovu říkám, kdyby vy jste, pane Rakušané, podporoval Rusko, tak já budu stát na tom samém pódiu a budu křičet, abyste nedodávali zbraně Rusku. Protože mně jde na rozdíl od vás o Českou republiku a občany téhle země. Já vím, za koho tady jsem, čím hlasem mluvím. Vy mluvíte jenom hlasem svým a své strany. Já mluvím hlasem 10 000 lidí, kteří byli na Václavském náměstí a dalších 10 000, kteří nemohli přijet. Jsou to 100 000 a možná miliony lidí, kteří už dneska nechtějí s vámi vůbec nic mít. Vůbec nic. Takže si nejdřív zameťte před vlastním prahem a přestaňte nám vyhrožovat, protože my se zastrašit nenecháme, to vám teď a tady říkám. A ještě uděláme k tomu opravdu speciální prohlášení, protože tohle je za hranou všeho, aby ministr vnitra řekl, že s někým nebude mít slitování. To je něco neuvěřitelného. To je, dámy a pánové, návrat opravdu k naprosté totalitě. Pozvu vás ještě 7 hodin na interview s Tomášem Lukavcem, Zákony bohatství, prosím, najděte si to. Určitě to bude zajímavý rozhovor, s Tomášem je to vždycky perfektní. Mnoho jistě zajímavých otázek, takže prosím pěkně, pokud můžete a máte ještě chuť a čas, tak určitě zaskočte i k Tomášovi. Pokud můžete, sdílejte prosím tohle video. Ať se všichni dozví, jak to ve skutečnosti je. Ať se co nejvíc lidí dozví, jak to je. 8 000 lidí teď a tady je. 8 000 lidí to sleduje v přímém přenosu. Fantazie, děkuju vám. Moc vám děkuju. Máte můj absolutní respekt a neskutečně moc si vás vážím. Jenom vy dáváte sílu našemu hlasu. Nikdo jiný než vy. To je to nejdůležitější, že jsme se konečně dokázali semknout v jeden proud, v jeden šik
A tenhle už oni nedokáží odrazit, já jsem o tom naprosto pevně přesvědčen. Takže pokud můžete, prosím, sdílejte tohle video do všech skupin, do všech kanálů, posílejte ho všem vašim známým, ať všichni vidí, že ta demonstrace neměla s proruskostí nic společného. Ani jedno zahraniční médium nenapsalo, že je to proruská demonstrace. Ani jedno. Německo, Amerika, Anglie, Itálie, Francie, nikdo to nenapsal. Píšou to jenom česká zaprodaná, prolhaná média. Protože slouží téhle vládě. Nic jiného neumí. Naši politici a naši média nám lžou každý den, čest výjimkám a znovu říkám, smekám před novou, protože tato udělala tentokrát naprosto perfektně, vyváženě, objektivně, nevytknul bych tam ani slovo. Všichni ostatní, všechna ostatní mainstreamová média, a ještě děkuji, pardon, i dnes nesměl skvělý článek, takže čest výjimkám, neberte to prosím tak, že hážu všechny do stejného pytle. Ale když se podíváte na Terezi Tománkovou dneska v partii, paní Tománková, styďte se. Stejte se, anebo mě tam pozvěte příště. Nemluvte o mě, když tam nejsem. Vždycky říkáte svým hostům, nemluvte o těch, kteří tady nejsou. Tak mě tam pozvěte. Konfrontujte mě s těmi vašimi nesmyslnými výroky, které jste tam měla. Pojďte mě je říct do očí, přímo v televizním vysílání. Já jsem na to připraven. Já jsem na to připraven. Ale nemluvte o mě, když tam nejsem. Protože ta akce neměla s proruskostí vůbec nic společného a vy jste lhala. Vy jste naprosto flagrantně lhala celému národu v rámci vaší relace. Takže buď to o mě nemluvte a neberte si mě do pusy, anebo mě tam pozvěte, ať mám příležitost se bránit. A ne, že tady uděláte naprosto falešný lživý argument a nedáte mi prostor, abych se k tomu vyjádřil. Vždycky to už tam svým hostům říkáte. Nemluvte o tom, kdo tam není, ale vy sama to uděláte. Styďte se. Jsem zvědav, co na to Prima. Ukažte se CNN Prima News. Jestli jste propagandistické médium, vládní propagandistické médium, anebo jestli ještě vám něco říká slovo poctivá novinařina, poctivá žurnalistika. Protože není férové, když tam tahle ta paní hovoří o nás, že jsme proruští a nedá příležitost nám, abychom se k tomu vyjádřili. Tak nás tam pozvěte, my jsme na to připraveni. Kohokoliv z nás, to nemusím být já. Nemáte rádi rekla, fajn, pozvěte tam kohokoliv jiného. Nemám s tím nejmenší problém. Ale nemluvte o nás a nelžete o nás, když nám nedáte příležitost se bránit. Prima News, respektive Prima, televize Prima, to bylo přímo tam, Terezie Tománková ve svém pořadu nás lhala. Naprosto jednoznačně. To, že lže Rakušan, to je jasný, to je politik. Ale že o nás lžoví média, to je opravdu neférové. A opravdu znovu říkám, přečtěte si všechna zahraniční média. Ani jednou tam neuvidíte prorusky. Jenom u nás. Jenom u nás, protože nemáte žádný jiný argument. Vy nejste schopni s námi debatovat o těch našich požadavkách ohledně energetiky, protože víte, že máme pravdu. Vy nejste schopni debatovat s námi ohledně požadavků o zahraniční politice, protože víte, že máte pravdu. Že máme pravdu. Vy víte, že máme pravdu ohledně našich požadavků, ohledně svobody slova a cenzury. Vy to víte. A právě proto s námi věcně neargumentujete, právě proto se snažíte nám dát nálepku pro ruskosti a právě proto se snažíte odvést pozornost od té akce k tomu Národnímu muzeu. Všechno to jsou falešné argumenty, všechno to je jenom snaha odvést pozornost od toho podstatného, že tady devastujete tuhle zem, že my nabízíme naprosto konkrétní řešení, jak to změnit a že vy proti tomu nemáte jediný věcný protiargument. Jeden jediný nemáte. Jenom nás nálepkujete a lživě nás nálepkujete. Ani jedno zahraniční médium nepoužilo slovo prorusky. Najděte si. Toť vše, dámy a pánové. Pojďme společně udělat všechno pro to, aby tahle vláda už tady do Velikonoc nebyla. Já bych byl nejradši, kdybychom si 16.4. někde šli spolu do parku radši popovídat a užít si hezkou neděli, než abychom museli znovu jít na Václavské náměstí a museli jít blokovat ty budovy, ale pokud nám nedají šanci, pokud prostě budou pokračovat devastací naší země, tak my už prostě mlčet nehodláme. A doufám, že se tentokrát zapojíte úplně všichni, protože je to naše šance, jak tuhle hrůzovládu ukončit. Moc vám děkuju za vaši pozornost, obrovsky si vážím vaší důvěry, nevím, jak to vyjádřit slovy. Je to pro mě všechno, možná to nejlepší slovo je, že ta důvěra, vaše důvěra je pro mě zavazující. Zavazující. Neskutečně mě zavazuje. Každý den si to uvědomuju, každý den je pro mě závazkem, když mi všichni říkají, nesklamte nás, to je naše naděje. Každý den je pro mě závazkem, především závazkem vůči vám všem. Moc vám za to děkuju. Ani nevíte, jak si toho vážím a je to úžasné. Včera, když jsme přišli z akce, tak moje nejmladší dcera vzala papír a nahoře ve svém pokoji a namalovala na něj českou vlajku.
a měl jsem z toho obrovskou radost. Kdyby jenom tohle, že moje dcera si z toho odnese lásku k téhle zemi a zážitek, který jí, možná i naše další děti, které posílí v tom, ve vazbě k tomuto státu, tak je to něco úžasného. Udělalo mi to obrovskou radost. Pojďme takhle pracovat i s našimi dětmi. Pojďme je vychovávat k lásce k této zemi. Stojí za to. Tahle země je výjimečná. Výjimečná. Naši předkové museli obrovský moc obětovat pro to, abychom dnes tady byli, mohli mluvit česky a mohli se tady společně bavit. Děkuji vám za pozornost. Nesmírně a nesmírně si vážím vás všech. Každého jednoho z vás. A chtěl bych každému jednomu z vás poděkovat za to, že jste včera přijeli. Každému, kdo tam byl, každému, kdo nám poslal SMSku, každému, kdo nás sledoval na internetu, každému, komu záleží na pravdě a komu záleží na téhle zemi. Máte můj absolutní respekt, absolutní úctu. Protože my, na rozdíl od té vlády, my chceme sloužit vám a ne svým vlastním zájmům a ne těm, kteří nás platí. Protože nás nikdo neplatí. To je takhle jednoduché. Mějte se moc hezky, moc vás mám rád, užijte si hezkou neděli. Zkuste se podívat na Tomáše Lukavce Zákony bohatství na YouTube nebo na Facebooku, myslím, že to bude stát za to a budu se nesmírně těšit zase brzy na viděnou, protože teď to bude asi turbulentní doba. Každopádně to bude jízda, ale my se v žádném případě nevzdáme a neustoupíme, ani kdyby nám vyhrožoval pan Rakušan 100krát z televizní obrazovky. Mějte se moc hezky, přeji hezký večer a ještě jedno prosté děkuji všem.